Dámy a pánové, mé jméno je Appler a vítám vás u dalšího videa ze hry Infektonátor. Sice jste si o tady tu hru nepsali, ale mě napadlo, že by se mi mohl natočit, protože je docela zajímavá. Vy si teďka říkáte, ty vole Applere, v čem je zajímavá, prostě tady střílíme po zombíkách, ale ne, právě že naopak. Vy jste ten zombík. Ano, je to hra, kde konečně hrajete za zombíka. Takže teďka už nemusíte být nadržení, můžete hrát. Super. OMFG, jo. Jdeme radši hrát. Takže dáme si tady New Game. Jorname. Dáme si Majname. Dáme si Appler. A nebo si dáme Franta. Ne, dáme si toto. Tak, OK. Jo, tady tutoriál, to je jednoduchý, prostě klikneme, vypadni, nevidím, prostě klikneme tím, vypustíme taky kuličky do všech směrů a to nakazí nějakýho toho, nebo ne do všech směrů, ale jo, tady můžeme prostě si nakupovat různý ty, chápu, přibližovat, oddalovat. No, to taky chápu, můžu se to. Ach jo. Takže, World Donation in the Donation. Jo, toto je prostě, že toto je na levely a toto, že prostě můžu do nekonečna tam dávat zombíky. Jo, tady je první level, chápem, nějaký město. Takže tady jsou nějaký výzvy. Máme zabít všechny do 40 sekund. Máme zavolat jednoho zombíka, máme nazbírat 150 goldů, nebo zlatých, a máme zabít jednoho člověka s podporou. OK, to jsou asi tady ty granáty, nebo něco takového. Takže první úkol máme zabít 5 lidí. Jsme tady asi v Číně někde, nebo kde. Jo, teď to bylo 3 směrama, to se potom dá vylepšovat ty kuličky. Já se dívám, kolik natáčíme, dobrý, my ještě máme času. Kolik jsem mi zabil? Jo, tady ta hlasatelka, nebo co? Nám říká, kolik toho, takže Beijing byl pod útokem a 6 lidí bylo zabito a 10 lidí bylo infektováno a 9 lidí přežilo a trvalo to 14 sekund, takže a vydělali jsme si 96 goldů. Tady je laboratoř, jasný. Takže tady jsou ty upgradey, takže můžeme si třeba, jak dlouho vydrží naživu, protože ti zombíci po chvíli jakože prostě umřou sami, když nikoho nežerou. Tady speed, prostě jsou rychlí, chápem. A tady je potom damage, jakože kolik dávou damage, protože teďka třeba 4 nebo 5 ran, než se ten člověk na to přemění na zombíka. Pak tady atak, to je v podstatě to samé, nebo no. Infect change, no tady infect change, to je prostě větší šance, že se ten zombík infikuje. A virus direction, jo, to co jsem říkal, že jak tam vypustíme tu kuličku, jak tam vypustíme tu kuličku, tak ona jde jenom 2 nebo 3 směrama, ale takhle si to můžeme upgradeovat třeba na 10 směrů. Ne, to nejde, ale kdyby náhodou. Tady máme další město, takže tam jdem. Tady je nahoře, jak se to město jmenuje. Je tam 20 lidí, tady je population a máme tady zabít zase všechny do 40 sekund, máme zabít 15 lidí, máme pozbírat 210 goldů a máme zabít jednoho člověka s granátem, nebo granátem, tak. Jo, a hlavní úkol, že máme zabít 7. Okay. Tam se tak piju. Tyjo, to je teda
Teda. Já to nechci použít. Dobré. Já jsem to nestihl. Já jsem pozbíral 100 goldu. Jo, kdybyste se divili, že teďka nějak chraptím, tak bohužel jsem nemocný. Jo, jasně. Počkejte chvilinku, já si jdu pro... Dobře, jsem zpět a už jsme to skončili, jo, že tady je další město, které jsme zatím nedobili. Já si myslím, že je to na ukázku stačí, když tak si dáme ještě toto město. A uděláme toto a to by na... Ježíš, to je Santova vesnička, tady jsou skřípci. Merry Christmas. Jo, děti, pamatujte, Merry Christmas, šťastné Vánoce. A já dodělám tady to město a to by mohlo jakož tak na ukázku stačit. A když tak mi napište, jestli bych jsem tady tu hru měl natáčet dál. Jo, aha, já jsem zapomněl, tady to dají zrychlit, no. Jo, Santova vesnička byla pod útokem 4 lidí, 4 prostě byli zabiti, 7 jich bylo nakaženo a 16 tam přežili. Počkej, 16 people have, co? No, to je jedno. Omlouvám se, jestli teďka slyšte nějaký štěkání. Jo, dobrý, už je to dobrý. Já doufám, že to moc to nebude hřbat. A jdem tady do dalšího města, nebo já zkusím tu vesničku. Já chci vesničku. Mluvím teďka Gertard. Pojď. Jo, nakazil jsem. 2 jsem nakazil. A to pojď. Jsem. Hele, ty jsem to dal dobře, teď jsou tady 4. Viděli jste toho skřítka? On řekl OMFG. Ty vole, Santo, máš nevychovaný skřítky. Pokud byste nevěděli, co to je zkrátka OMFG, což teda nevěřím, že by tady někdo byl, a kdyby se někdo taky našel, tak je to oh my fucking god. Já si dám tady Speedando. Kolik to stojí? Další. Jo, tady to mám 700. Show lab automatic, jo, třeba. Já chci dobít tu Santovu vesničku. Jak dlouho natáčím? Skoro 10 minut. Pojď. Já jsem nikoho netrefil. Já se tak levej. Tady ta hra mi moc nejde. Jak tak na to čumím. A toto dám. Toto ještě dám. A tady je málo lidí, to je blbý. Tak. Sbíráme tady goldíčky. Já jsem to zase nestihl. Já jsem tak blbej. Možná i retardovaný. Tak ještě jednou. A pojď. Jo, dobrý, teď jsem toto. Pozbíráme goldy. Jo, dobrý. Teď dostáváme jakýsi achievementy tady. Takže Seul byl napaden a 12 lidí bylo zabito, 17 lidí bylo infikováno a 8 lidí přežilo. Super. Jenom to je docela málo, 7. Jo, dobil jsem tu. Tady máme další města. Čím víc lidí, tím je to snažší, to si pamatujte. 20. A to je nějaký velkoměsto. Já si nevšiml toho názvu, takže omluvte moji retardaci. A to bylo všechno. Jo, Jakarta. No, to naštěstí ani neznám. Ok, mám tady nějaký upgradey. Dáme si Speedando. Já nemám na Speedando, tak si dáme toto. Toto, moje vyjadřovací schopnosti jsou super. Toto. Dáme si toto. Ještě toto musím zase dát. Tady moc ale lidí není. Jo, za auta jsou taky, jo. Jsem ani nevěděl. No tak díky zombáku. Okay, tak
dáme. Tady je i policajt už s bouchačkou. Ach jo. No nic, toto by mohlo stačit, takže děkuji za zhlédnutí. Lajkujte, odebírejte, komentujte a čus.